Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u pravidelného videa o novinkách ze světa kryptoměn. A dnešek je podle mě jeden z nejdůležitějších dní v celém v roce právě co se týče světa kryptoměn. A za chvilku vám ukážu proč. Ale samozřejmě se taky podíváme na cenu a třeba na to, co zase dělá Elon Musk, protože ten se dneska ráno utrhl ze řetězu. A nakonec taky vyhlásím výherce soutěže o recovery seed. Tak to nezdržujme a pojďme rovnou na graf. No a vidíte, že cena Bitcoinu se dostala na to své minulé lokální all time high, což je zhruba ta úroveň 38 tisíc dolarů, kam se Bitcoin předtím dostal ve chvíli, kdy Elon Musk napsal hashtag Bitcoin do svého BIA na Twitteru. A je to docela důležitá úroveň, tady tahle ta fialová, vlastně ten fialový box, co jsem si tady nakreslil. A teďka uvidíme, jestli se Bitcoin tady vlastně zastaví a obrátí se ten trend a půjdeme se zase korigovat někam dolů. A nebo jestli ho dokážeme prorazit, což se nám třeba minule nepodařilo, a půjdeme zpátky zase někde k těm 40 tisícům, kdy pot potom už by byl další takovýto fialový box, řekněme někde mezi 40 a 42 tisíci dolary, ale potom už nás nic nedrží a můžeme jít zase na úplné all time high, zase prostě proskoumávat novou cenu, pokud bychom se prorazili přes těch zhruba 42 tisíc dolarů. Takže to za mě teď bude docela zajímavé a myslím si, že tady tahle tenhle ten fialový box, tak je opravdu jeden z těch nejdůležitějších, co teďka můžeme vidět a bude opravdu důležité se kouknout nebo zjistit, jestli prostě se přes ní dostaneme nebo ne. Potom se tady dá nakreslit ještě nějaká takováto formace, ve které v podstatě pořád jsme a ještě jsme se z ní nedostali, něco takového to, ale já nejsem trader, já tady tyhle ty formace zas tak extra neřeším a já prostě si počkám, kam se ta cena pohne, dokupuju postupně a nic moc extra neřeším. Ale jo, tady tenhle ten fialový boxík, ta cena někde mezi 37 000 a 38 tisíci, tak si myslím, že je důležitá, jestli ji udržíme, překonáme, nebo jestli se vrátíme zpátky pod ní. A zároveň teoreticky tady tenhle ten kanál, jestli ho prostě prorazíme směrem nahoru, a nebo jestli z něho propadneme zase dolů. Zatím jsme jakoby perfektně, jednak v tom oranžovém, fialovém boxíku a jednak v tom oranžovém kanálu. Takže uvidíme, co bude dál. Každopádně, Ethereum mi udělá radost, protože jsme se konečně opravdu dostali přes všechna ta all time high z roku 2017, protože ono je to tak, že každá burza má tu vlastně úroveň trošku jinak, na každé té burze se to Ethereum zastavilo na trošku jiné úrovni, každopádně to rozhodně nebylo přes 1600 dolarů a my už jsme teďka právě na nějakých 1630 dolarech a v jednu chvíli jsme byli na 1700 dolarech, skoro 16 1700 dolarů a tím pádem jsme opravdu breakli vlastně tady tu hranici nějakých těch 1450 dolarů, kde jsme vlastně se to třikrát snažili prolomit, tady poprvé, po druhé, po třetí nikdy se nám to nepodařilo a pak tady přišla opravdu velká zelená svíčka. A teďka Ethereum si myslím, že je docela jakoby v takové té fázi, že si hledá tu svou novou ferovou cenu, protože prostě na takovýchhle úrovních nebylo od roku, nebo nikdy nebylo na takovýchto úrovních. A vlastně od roku 2017 se nikdy nedostalo právě přes těch 15 dolarů. A teďka je to prostě na úrovních, kde to nikdy nebylo a uvidíme, kam se to posune dál Ethereum má podle mě teďka potenciál jako růst mnohem výš, ale za mě Bitcoin je prostě jednička a teda mám trochu jenom tak prostě, znáte mě, víte jak to je. Každopádně teďka už se můžeme posunout k novinkám. A já jsem na začátku říkal, že dnešek je podle mě jeden z nejdůležitějších dní možná v celém tomto kalendářním roce, co se týče bitcoinu a kryptoměn. A je to právě kvůli konferenci, kterou pořádá Michael Saylor. Já už jsem ho tady několikrát zmiňoval, ale je to CEO, ředitel jedné softwarové firmy, která prostě nakoupila bitcoin do své finanční zásoby, prostě za své rezervy. A to stejné udělal právě i ten Michael Saylor, který už kdysi investoval třeba do Facebooku, Google a podobně. A teďka říká, že něco podobného je prostě bitcoin. Hrozně moc mu věří pokud se chcete jako nabudit, že Bitcoin je super investice, tak se koukněte na některé jeho rozhovory. On říká, že prostě Bitcoin naprosto pohltí zlato, že potom pohltí i další peníze, že z něho bude takový ten ultimátní store of value, ultimátní asset a tím pádem bude stát prostě miliony dolarů. Ale proč je to důležité, proč je ten dnešek a včerejšek důležitý, tak je z jednoho prostého důvodu. Tady tenhle ten chlápek prostě nakoupil Bitcoin pro sebe a pro svou firmu za miliardy korun a teďka chce ukázat ostatním firmám, jak na to. Protože že on je opravdu jeden z prvních CEO veřejně obchodovatelné firmy, která prostě má normálně akcie na burze, která tady toto udělala a chce ukázat ostatním, jak je to možné udělat. A tady tyto institucionální peníze, tady tyhle ty peníze těch opravdu velkých firm, kdyby přitekly ve velkém do Bitcoinu, tak by to opravdu hodně hnulo s tou cenou. Navíc Michael Saylor má na to takový náhled, že za prvé, Bitcoin je to hlavní, prostě vždycky investují do toho, co je největší a co požere všechno ostatní, takže neřeší žádné další altcoiny, nic takového. A za druhé, drží prostě jako dlouhodobě. Není to tak, že by se zaspekuloval, hele teďka si myslím, že Bitcoin je třeba podhodnocený, nebo teďka je velké halo kolem Bitcoinu, tak ho koupím, protože si myslím, že mu poroste cena. Ne, on to bude prostě, já ho koupím a budu ho držet prostě na věky, prostě nebo na 20 let, protože si myslím, že je to lepší než za to je to nejlepší uchovatel hodnoty, co znám a za mě je to to nejlepší, co můžeme mít. A to jako pro Bitcoin je samozřejmě super reklama a hlavně to, že prostě dělá zdarma přednášku, kde on říká, že tam je nějakých 14 firm, nebo 14 zastoupení těch firem z nějakého vedení, a prostě tam jim chce ukázat, jak se to dá udělat, aby to bylo legální, aby si to mohli jednoduše koupit, aby to prostě mohli zanést do těch svých rezerv, aby mohli to vykázat, jak to danit a všechno tady tohleto. A udělá prostě takovou příručku pro vedení těch ostatních firm, aby to mohli taky udělat. A to by samozřejmě bylo super. Tady potom je k tomu nějaký tweet, že oni tam našli um, vlastně že se tohoto nějaké této konference účastní i SpaceX, respektive nějaký právě ředitel těch jejich finančních rezerv, ale těžko říct, jestli je to pravda nebo ne. A samozřejmě neznamená to, že když se toho někdo účastní, že nakoupí ten bitcoin, ale samozřejmě je fajn, že se o to třeba aspoň zajímají. A jak říkám, tady tohoto je opravdu důležitá za mě, důležitá přednáška, protože pokud by malinký zlomek 1%, což znamená 14 firm, kdyby to bylo 1%, šlo tady do tohoto, šlo prostě do Bitcoinu, dal do toho Michael Saylor, do toho dal obrovské procento peněz, ale kdyby do toho dali 1, 2, 5, 10% svých vlastně finančních rezerv, tak by to úplně jinak zamíchalo s kartama nejenom proto, že by se ohro, ohromné množství bitcoinu vlastně dalo do takových těch peněženek, se kterými se prostě nehýbe, kde oni by si to nechali 20 let a nebyli by na prodej, ale i proto, že by se trošku zase změnil ten fundament okolo bitcoinu, protože prostě by to nekupovali jenom malí hráči nebo velryby, co si to prostě natěžili v roce 2010, ale opravdu by to kupovali velké firmy, kupovali by to za tu cenu 30 tisíc dolarů a drželi by to prostě dlouho. A tím pádem by to zase navenek vypadalo úplně jinak a začala by se nabalovat taková ta sněhová Protože přijde jedna firma, ta to ukáže těm dalším, to je ten Michael Saylor, pak se přidá 10 firm, ostatní firmy vidí, že se přidávalo dost firm a že na tom vydělali, přidejí se další, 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 další a... Uvidíme, no. Uvidíme, tohle by podle mě mohlo být fakt zajímavé. Samozřejmě výsledek neuvidíme prostě během dneška, zítřka, že by prostě najednou se skoupili miliardy dolarů za, jako v Bitcoinu a koupili by si to prostě největší firmy. Nic takového se samozřejmě nestane. Tady tohle je hra na dlouhou prostě dobu a tady tohle může mít efekt za 3-4 měsíce třeba, ale myslím si, že tohle je dobrý začátek a že tady tahle konference by opravdu mohla být dost důležitá. Další zajímavá zpráva, na kterou jsem včera čekal, bylo vyhlášení výsledků. Který měl právě vyhlásit výsledky a jak se mu dařilo ve čtvrtém kvartálu v roce 2020. A tam to bylo důležité, samozřejmě právě proto, že on v tomto kvartálu na konci roku 2020 začal nabízet nákup a prodej kryptoměn. Měl tam Bitcoin, Ethereum, Litecoin, myslím si, že ještě možná něco málo dalšího. A sice nenabízel, že byste si to mohli sami vybrat do vlastní peněženky, takže já bych PayPal nepoužíval, ale samozřejmě PayPal má prostě miliony, sta miliony uživatelů, desítky milionů uživatelů v Americe, kde, kteří už to teďka můžou používat. A já jsem čekal, že třeba ohlásí, jako jak se jim dařilo, kolik na tom vydělali, jaké tam měly obraty nebo něco takového. A bohužel úplně přesně tady tohleto neohlásili, ale několikrát tam ty kryptoměny zmínili zmínili, že vlastně uživatelé, kteří si ty kryptoměny nakoupili, tak se potom do těch účtů na PayPalu přihlašují dvakrát častěji než normální uživatelé, což je asi logické, protože když máte na PayPalu 100 dolarů, tak víte, že tam máte 100 dolarů a přihlásíte se tam jenom ve chvíli, kdy si chcete ty dolary někam poslat nebo něco zaplatit. Zatímco když tam máte Bitcoin, Ethereum, tak prostě pořád koukáte, jakou to má teďka hodnotu. A potom vyhlásili nebo prohlásili taky ten jejich CEO, že nechcou um, nechtějí teda do nějakých specifik, kolik do toho nebo kolik na tom vydělali nebo něco takového, ale řekl, že vlastně ten objem, kolik se tam obchodovalo, kolik lidí nakupovalo, prodávalo ty kryptoměny, takže ve velkém přesáhl všechny jejich očekávání. Takže asi opravdu tam toho bylo dost, asi opravdu dost lidí nakupovalo a prodávalo. Ono taky, když oni s tím začali, tak od doby, kdy začali, do současnosti se cena Bitcoinu asi strojnásobila, takže docela vystihli dobrou dobu. A potom tady ještě zmiňují, že um, si myslí, že prostě ten současný finanční systém je zastaralý a že se prostě teďka budou snažit... Um, investovat a nabízet právě ty všechny nové řešení, typu blockchain, kryptoměna a podobně, že do toho teďka ve velkém investují do těch digitálních měn a že se budou snažit vlastně přiblížit to bankovnictví nebo finanční služby co nejvíce lidem i těm, kteří prostě třeba nemají normální bankovní účty a podobně. Takže PayPal je super zase takový ten náborář, že si můžete jednoduše koupit a prodat to krypto, že nepotřebujete žádný další účet nic takového, ale dokud nezačne nabízet možnost poslání si bitcoinu a dalších kryptoměn na vlastní peněženku, tak já bych ho nedoporučoval. On navíc v Česku zatím ani nefunguje, ale měl by se tady, myslím, v tomto roce dostat, respektive samozřejmě PayPal jako takový funguje, ale myslím teďka ten nákup a prodej kryptoměn, to by mělo začít celosvětově, myslím, fungovat u na PayPalu, myslím, tento rok, ale nejsem si 100% jistý. Každopádně zatím to funguje v Americe a tam si prostě ten Bitcoin na další kryptoměny zatím vybrat nemůžete. No a potom tady máme zase takovou zprávu dneška, kdy já vždycky, když se ráno probudím a vím, že v Americe už jako je noc, je večer, tak čekám, co začne vítovat Elon Musk, protože se asi vrátí domů z práce a nudí se, nebo já nevím. Ale Elon zase začal. Za prvé, co udělal, tak si smazal to hashtag Bitcoin zbia, OK. A potom začal tweetovat zase o Dogecoinu. To znamená, dal tady tu raketu, co míří na měsíc, k tomu potom napsal jako jenom Doge, v tu chvíli začal Dogecoin brutálně růst, a potom tady dal tenhle ten mím, tady ten obrázek, hej, ten je jako fakt vtipný, to se mi líbilo z krále, kdy prostě Elon Musk tady drží tohle, logo Dogecoinu prostě. Takže jak ho nese do nebes, což je v podstatě pravda. A potom k tady k tomu ještě tweetnul, že Dogecoin je teda jakoby kryptoměna lidí, a že nejsou žádné jako růsty a propady nebo vrcholy a dna, no, ale že prostě jenom Dogecoin a to je v podstatě jako všechno myslím. Jo, a že se stal, uh, že se stal jako mýmem vtípkem a že vlastně drtí všechny takové ty pozice na prodávání, že drký všechny, co si mysleli, že nějaká kryptoměna třeba ten Dogecoin jako půjde dolů. A jako OK stranda, ale Dogecoin, mě se na něho teďka i kvůli tohoto ptá plno lidí, to je prostě kryptoměna, která vůbec k ničemu není, která vznikla sama o sobě právě jenom jako takový vtip, nemá vůbec žádné využití, nic takového. A Elon Musk tady těmito tweety to prostě vždycky brutálně vyžene tu cenu a ta cena hnedka spadne. Já myslím, že o tom tweetoval Larry Čermák a že tady právě ukazoval i tu cenu toho Dogecoinu. Jo, tady to můžeme vidět. Um, tady prostě, jo, začal zase Elon Musk něco tweetovat, brutálně to vyrostlo o prostě desítky procent a hnedka to začalo padat, protože prostě velcí hráči, co měli nakoupené hodně dočkojnu, tak to samozřejmě začali v tuhle tu chvíli prodávat. A já chápu, že Elon si z toho možná dělá srandu, nebo tomu třeba úplně nerozumí, těžko říct, ale tohle je podle mě hrozně nebezpečné, protože když začne on tweetovat jenom o Dogecoinu a říká, jak je to kryptoměna lidí a takhle, tak plno lidí, plno nováčků si myslím, že třeba může jít tady do tohoto coinu, spálí se na něm, protože ztratí desítky procent hned ze startu, protože samozřejmě potom ta cena toho Dogecoinu po pár hodinách, co Elon Musk dotvítuje, zase spadne a jak říkám, by tady tenhle ten coin prostě nemá žádné využití, on prostě na tom nemá nějaký development nebo něco takového, mu vždycky jenom naroste cena, když o tom Elon něco tweetne a potom zase jako spadne hezky dolů. Takže byl bych radši, kdyby Elon tweetoval vlastně o něčem jiném, ale OK, no co se dá dělat, takže zase jsme tady měli takový to tweet storm od Elona Muska. No a teď už zbývá jenom poslední věc a to je vyhlásit vítěze recovery seedu za tento týden. Takže já si tady jako už minulé skopíruju adresu toho videa, kde jsem tu soutěž vyhlašoval. Vložím si tady odkaz do vlastně takové webovky, která vám dokáže vyfiltrovat komentáře a zvolit náhodně nějaký výherní. Vyfiltruju duplicitní komentáře a nechám si načíst, kolik komentářů jste měli tentokrát a uvidíme, zase vyberu jednoho výherce, ten výherce potom samozřejmě dostane recovery seed, ale pokud nevyhrajete vy, tak já tady mám ještě další dva recovery seedy a snad budu dostávat každý měsíc další čtyři, takže to vypadá, že bych mohl každý týden právě takto dělat jednu soutěž právě o recovery seed a potom vždycky na konci týdne vyhlásit výherce, no a potom zase další týden, nejspíš v pondělí, zase vyhlásit další, další soutěž a tak dále. Takže pokud nevyhrajete, teďka určitě odebírejte a myslím si, že v pondělí bude zase další soutěž. Každopádně, teďka už si můžu vlastně vzít tady tyhle ty YouTube komentáře. Aha, tak jsem si je načetl znovu, OK, tak nevadí. Je jich zase přes tisícovku, myslím si, že je tisíc sto. No a stačí prostě pak dát start a vyberu jednoho z vás a tomu to samozřejmě pošlu. Ten, kdo vyhraje, tak mi pak prosím jenom napište na mail anebo na Facebook uvedený v popisku videa, aby jsme se mohli spojit, abych dostal vaši adresu. No a uvidíme, kdo je výherce. A vyhrál Petr Oliver Korp. Ty jo, díky, že jsi mě vylosoval, to jsem nečekal. No, ok, já jsem to taky nečekal. Ale tak jo, trefil se z komentář, co byl, já jsem tam neměl žádné speciální požadavky, co máš napsat. Takže vyhrál si Petr Oliver Korp, ještě se koukneme, co máš na YouTube, jestli tam třeba něco máš. Um, jo, založení kanálu 24.9.2018, takže pokud je toto tvůj kanál, tak mi určitě napiš buď do mailu, anebo do Facebooku, co máš v popisku pod tímto videem a můžeme se spojit, vyhráváš Recovery Seed. To ode mě teda už ale pro dnešek opravdu všechno. Jak říkám, pokud jste náhodou nevyhráli, tak určitě se zapojíte zase příští týden do soutěže, protože bude další. A pokud se vám toto video líbilo, tak mu jako vždycky dejte like a hlavně odebírejte tento kanál, ať víte o všech dalších novinkách ze světa kryptoměn. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.